Dvojku. Pojď, puš to. Ani píču. Došel mi benzín, vole, já jsem zastavoval, projel kolem mě ani nezastavil. Cože? A víš, kde stojím? Dobrý. A tu stojím jak čurák a stojím tady a vodu jenom. A takhle jen ta hlava jeho. A ty v pohodě, ty vole. Tak čekám na něj můj jiným a najednou vidím, že má blízka. To je divný, veď Vlado, proč jsem stál. Jo. Vypni si víc, jo? Počkej, než to nasajene, ty vole. Jo. Plynu. Kdo ti volá? Normální. Není. Ať je do píči! Ať je do kundy! Počkej, vole. Dej tam aspoň 4, nebo tak. Dvojku.